Kdo je vlastně odpovědný za to, z čeho je vyroben váš telefon? Koltán je těžen v pralesích východního Konga. Je to zásadní surovina pro malá elektronická zařízení. Nezákonná těžba financovala občanskou válku, ve které zahynuli miliony lidí. Vojenská komanda kontrolují koltanové doly. Tisíce lidí byly násilím zavlečeny, zotročeny a přinuceny zde pracovat. Dokud firmy, které koltán z Konga vyvážejí a další, kteří s ním obchodují, budou mlčet, nic se nezmění. Neměl by výrobce vašeho telefonu na sebe vzít odpovědnost? Zjistěte, co se dá dělat a zapojte se na www.pravidlaprobusiness.org.